Rozhovor po utkání Písek Táborsko 1-1 na penalty 5-4. Co ty na to? No tak utkání byli jsme mírně lepší. Soupeře jsme malinko přehrávali, ale chyběly nám góly, lepší finální fáze. Písek byl bojovný, ale měl na konci štěstí. Málo gólů, proč? Málo gólů, málo jsme se tlačili do koncovky, špatný finální přihrávky, no a nedůraz ve vápně. Ke konci jsi se hodně stahoval do středu hřiště? Stahoval, protože když měli jsme hodně výkopů, takže jsem se nestíhal jít dopředu. A takže byl tam Lukáš Walter, který tam za mě bojoval. Děkuju. Nic začít.